Zdravím lidi, tady mám dneska hosta na rozhovor, na který jsem se fakt těšil. Patrika Herčíka. Jak se čteš správně? Přesně tak, jak si to řekl, Herčík. Herčík. Patrik za mě jeden z nejlepších kulturistů u nás. Možná bych řekl skoro za mě, možná je asi nejlepší. Děkuju. Jak víte, já nedělím kulturisty na klasický, neklasický, fyzíky, nefyzíky. Prostě u mě někdo má super postavu a tak to beru, že prostě ta super postava. Když má někdo super postavu, je mi úplně jedno, kde závodí a prostě to řeknu. A myslím si, že Páťa na Evels předvedl, že i kdyby se postavil mezi kulturisty, tak by to tam asi docela vymlátil. A kdo je kulturista, ale to je úplně jedno. Já jsem ten podcast chtěl natočit už předtím, než bylo Evels, protože za mě je Páťa zajímavý sám o sobě a bylo mi úplně jedno, jak tam dopadne. To, že vyhrál jenom jako je takový bonus a můžu mu jenom pogratulovat, že je vlastně novej IFBB Pro, ale dalo se to víceméně čekat, protože jako genetiku, jakou má on, tak to se jen tak nevidí. Já jsem to viděl už, když jsem ho potkával ve fitku. A budu se ho ptát na věci, které si myslím, že by zajímaly vás a které možná nevíte, a který já vím. A takže tak, takže jdeme na to. Tak čau Páťo, ještě jednou. Čau Pavle, zdravím vás i všechny posluchače, kteří to budou poslouchat. A první důležitá věc, to vlastně já nevím, to mě zajímá. Kdy ty jsi začínal cvičit? Já vím, kde jsi začínal, nebo asi s kým, nebo pod kým, nebo to tuším, ale v kolika letech? A vlastně kdy jsi začínal, jak jsi začínal? Hele, tady to je docela zajímavá otázka, docela často mi jako lidi pokládají osobně a já vždycky říkám, že je to taková složitější odpověď. Já mám jako k fitku nebo ke cvičení blízko už od malinka. Můj tatínek vlastně závodil, rodiče vlastně poslovnu do dneška, takže já od mala, když pro mě nebylo hlídání, tak mě hlídali kulturisti v mezisériem a nebo v mezipauzách prostě při cvičení jako v poslovně, takže já jsem v tom prostředí celý život vyrůstal. Nicméně táta mě jako do 15 let od fitka držel dál, prostě kvůli nějakým jako hormonálnímu vývoji a tady těm věcem. Ale celý život jsem jako sportoval, já už jsem jako malej dělal karate a tak, takže nějakou zkušenost s posilováním, dejme tomu s vlastní váhou a tak mám jako od útlýho věku. Nicméně asi kolem 16. roku jsem se poprvé uchylil do fitka, ale to vždycky bylo taký nárazový. Já jsem si vždycky Pavle sehnal nějakého kamaráda, se kterým jsem jako chvilku cvičil. A protože jsem měl jako nějaký genetický předpoklady, tak mě to šlo rychlejší, jak jemu, on se na to vykašlal, takže já potom taky. A také se to jako střídalo až někde zhruba do těch 25 let, jestli se nepletu. A vlastně v 25 letech jsem se poprvé zavřel jako definitivně do fitka, asi tak, jak ty se jako na to ptáš. Přivedli mě tam opakovaný úrazy jako s kolenem. Já jsem začal cvičit a zhruba rok na to jsem se vlastně rozhodl poprvé závodit, no. Takže ty jsi jako seriózním tréninkem si začal teda v 25, mm-hmm, se dalo říct. Mm-hmm. Přesně tak, tomu jsem začal jako řešit i stravu, prostě, která s tím jako úzce souvisí. Začal jsem řešit nějaký tréninkový postupy a takovýhle věci, i nějaký, nebo nějakou běžnou základní suplementaci a podobně. No a to je docela zajímavý. Vince Taylor začal v 27 cvičit. Fakt jo. No. S chodou okolností, když mluvíš o Vince Taylorovi, s ním má i tatínek fotku. Oni ho tenkrát pozvali, já nevím už přesně, co to bylo za rok, i jako do Chomutova na takový seminář prostě. Takže přesně vím, o koho jde a v mým mládí to byl jako jeden z mých největších vzorů, protože samozřejmě tím, že byl v Chomutově, všude v poslovně, rád. Přesně tak všude byly jako jeho fotky podepsané a podobně, takže... No tam je vtipný, já jsem žil jako 2005, jsem žil v Německu. A Vince Taylor sloužil v armádě, mm-hmm, v Německu, takže se tam potom vracel a mě s ním seznámil jeden člověk, takže jsme byli i jako normálně s Taylorem na kafi a tak. Super. A tam je zajímavý, i si občas jako píšeme, tam je zajímavý, jako, a o tom se možná budeme bavit, a to jako i přístup k té chemii, protože hrozně lidí si myslí, že lidi na Olympii berou prostě mega dávky, kdo ví čeho. Mm-hmm. A vím, že Vince vždycky říká, že chce být hlavně zdravý. Mm-hmm. A myslím si, že by hodně lidí bylo překvapený a nevěřilo by tomu zase. Jako. Já tady zastávám asi podobný názor jako ty, no. Tak to je to, k tomu myslím, že se dostanem, ale každopádně ty tvoje začátky, to jsi mě překvapil, to já si myslel, že jsi tam byl dřív.
A mě napadá jedna věc. Já tvýho tátu si popravdě jako vizuálně nepamatuju. Mm-hmm. Ale to jméno si pamatuju, protože já jsem jezdil roky na závody s mým kámošem z Děčína, s Petrem Čiškem, který někdy, tuším, v roce 2004 se stal mistrem republiky a byl hodně dobrý i na Evropě. A předtím, když ten Péťa závodil v těch 90. letech, mm-hmm. tak se vždycky potkával s tím tátou. Táta závodil do 70. Jo? Myslím, že jo, do 65 nebo do 70 no, kilový kategorie. No, takže jako táta vlastně, mm-hmm. táta byl soupeř tohohle mýho kámoše. Mm-hmm. Teda musím říct, že kámoš jako vyhrával většinou, Peťa Čížek. Ale vím, že tam byl jako v té takové té širší špičce na té mm-hmm. republice, a že se tam furt tak plácali a to. Docela mi teďka napadá k tomu. Mm-hmm. Taková jako věc. Tvůj táta byl, jasně, byl kulturista, že jo? Mm-hmm. A ty máš jako úplně skvělou genetiku. Já jsem někde čet, že prostě někdy ty rodiče jako vlastně udělají těm dětem náskok, že jako, mm-hmm. jo, jako není to nějak dokázaný, nic takovýho, ale jako vlastně, když si vemu, tak ta ti to vydřel a pak ti to možná předal, tyhle, jako. Hele, já jsem nad tím jako několikrát přemýšlel, je pravda, že jak říkáš, asi to jako nikde není úplně žádnou studií podložený, nicméně paradox je, že mamča není úplně, bych řekl, taky vysloveně sportovní talent, jako jsem třeba já nebo táta, nebo nevěnovala se jako v mládí tolika sportům. Není jako vysloveně úplně ten typický sportovní typ, nebo příklad jako člověka na rozdíl třeba od taťky, ale je fakt, že třeba jsem si porovnával jako nějaký fotografie, tak kdyby si nám odřízl hlavu, Pavle, a teď se bavím třeba ještě u mě jako osobně, dejme tomu 5 let zpátky, nebo 4 roky zpátky, co jsem závodil, tak kdyby si nám jako na fotografiích odříznul hlavu, tak my jsme s tou stavbou těla strašně jako podobný. Prostě asi tam jako nějaká role té genetiky je, co mi jako táta předal a předvyšlapal mi trošičku tu cestu. Tak teď je otázka, jestli vy jste talentovaný v té rodině jako v nějaký linii, nebo jestli jasný. I to, protože je jako dokázaný, nebo to jsem jako čet studie, že když ty jako přijímáš dostatek bílkovin v té pubertě mm-hmm. a současně silově cvičíš, takže jako skelet se tím může jako vyvinout líp. To jako jo, což je pro vás tady, jakože fakt jako je to dokázaný, že prostě vysoký příjem bílkovin a trénink, mm-hmm. takže ten skelet se může vyvinout. A můj otec je třeba opak, můj otec je vysoký, prostě hubenej, jo. Ale já jsem jako tu pubertu celou makal a já nemám jako genetiku reálně na to. Ale že ten skelet mám už o něco lepší, mm-hmm. teď je otázka, tak já to asi dceři úplně nepředám. Ale že to je, jako je, někde to psali, že kdyby byla dcera, nebo kdyby byl syn a měl matku Corey Everson a Doriana Jejíce, jako co by to bylo. Ale to je jen tak by the way, ale nic. Takže ty jsi začal až 25, to mě teda překvapilo hodně. Jako. 24 nebo 25. A hned za rok si šel závodit. Víceméně za rok, no, rok to trvalo. A hned do fyzik teda, do kraťásku. Hned do fyzik, do kraťásku, ale mě tam trošku jako nahrávalo to, že já jsem jednak jako běhal po těch operacích s kolenem, takže i po tom, co jsem začal závodit, tak se mi nejednou stalo, že jsem třeba přípravu začínal v oberlích jako po operaci a tak. Takže pro mě ta kategorie byla taková přirozenější už jenom kvůli tady tomu, že ty nohy jsem nemusel v vozovkách tolik drtit, nebo není to jako stavený na nich ta kategorie, takže mi to jako víc vyhovovalo. A přiznám se, že tady nebejt mojí maminky, tak je dost možný, že jsem ani nikdy závodit nezačal. Mamina tě do toho natlačila. No, víceméně jo, přesně tak, jak říkáš, Pavle, protože tam to vlastně bylo tak, že já už jsem jako rok jsem cvičil a už jsem si jako zkoušel nějakou svoji dietu prostě za pomocí jednoho svého kamaráda ze základní školy, který mu vděčím za hodně, on mě jako dost naučil na začátku, tímto tě zdravím, Davide, doufám, že tady to budeš poslouchat. A ono to bylo tak, že já jsem vždycky jako něco nabral, něco jsem třeba schodil za ten rok a tak. A furt jsem si říkal, no ono to ještě není jako tak dobrý prostě na ty závody a podobně. No a maminka vlastně už to jako nedávala, tady to moje psychické rozpoložení, když to tak nazvu. Jednoho dne za mnou přišla s takým papírem a říká, no tady něco jako přišlo z banky, a to jenom prostě potřebuji o tebe jako podepsat a to já jsem tomu nějak nevěnoval pozornost, tak jsem to jako podepsal.
samozřejmě tím jsem si jako podepsal přihlášku do svazu, to já jsem nevěděl, no a asi za dva týdny maminka za mnou přišla, jako před mnou položila, nebo před mě položila kartičku vlastně svazovou a říká, takže panáčku, tady jsi zaregistrovaný do svazu, přihlášku na závody už jsem za tebe taky poslala, takže máš na to 3 měsíce a jdeš na závody, takže vlastně děkuju ti, mami, díky tobě jsem teď tam, kde jsem. A maminka mě vlastně nějaké přihlásila na první závody, no. Jinak já bych si asi do dneška furt přišel, že to ještě není tak dost dobrý jako na ty závody a nikdy bych se k tomu neodhodlal. To znám. Ale každopádně, napadají mě dvě věci. Já moc jsem jako nesledoval úplně, protože mě fyzik jako primárně nezajímají. Takže tvoje výsledky neznám, jo. Takže jak jsi takhle na začátku, jak jsi dopad na těch prvních? Já vím potom, že jsi jako získal Elite Pro kartu, ale vlastně nevím, v jakém odstupu to bylo od toho, od těch prvních závodů, nebo jestli to bylo na těch prvních hned. Ne, prosím tě, první závody, jestli mě nešálí paměť, tak to bylo v roce 2016 a bylo to mistrovství Čech, já jsem tam skončil tuším třetí. Týden na to jsem šel na mistrovství republiky, tam jsem skončil, myslím, že zase třetí, že jsem také měl třetí a třetí místo a pak jsem ještě asi 2 týdny na to šel jako na jednu pohárovku v Rakovníku a tam jsem skončil druhej. Tímto pro mě ta sezona skončila, nebo já jsem přesně zase, tady to byla jakoby jarní část a na podzim jsem si zase dodělal koleno, takže jsem zase lítal jako po opracích. No a pak jsem začal závodit až v roce 2017 a to jsem měl takovou docela úspěšnou jako šňůru, protože tam jsem šel vlastně Čechy, tam jsem tuším skončil druhej, nějak mi to jako úplně nevyšlo. Chvilku na to byla republika, jsem vyhrál jsem to i absolutně a tím pro mě, ne, pak jsem šel ještě vlastně Evropu, tam jsem se nominoval jako na mistrovství Evropy, takže jsem šel ještě na Evropu, tam jsem skončil čtvrtej. Přišla podzimní část a já jsem šel mistrovství světa, kde jsem skončil třetí a 2 týdny na to byl Diamond Cup Milano, který já jsem vlastně vyhrál a vyhrál jsem ji absolutně a tam jsem vyhrál tu Elite Pro kartu. A pak už jsi šel do Elite. Jo, pak už jsem šel do Elitu, no. No, takže a teď půjdeme jako, na ten tenkej let trochu. Jako, nevím, jak to říct, jako ty o sobě tvrdíš, já tomu věřím, že jsi vlastně na té amatérské úrovni byl úplně lifetime nutty. Úplně čistý. Já tomu jako jednoznačně věřím. Je fakt, že já jsem to jako nesledoval, tu kategorii. Nebo to jak jsi závodil, fakt. Tohle šlo úplně mimo mě. A každopádně, takže ty jsi vyhrál Diamond, já jsem myslel, že jsi tu profi měl na světě, a jsi vyhrál Diamond. Diamond. OK, to je úplně jedno. A tam jsi byl na ty. Tomu prostě jako nikdo nevěří. To ti bylo kolik? Jsi začal si v 25, bylo ti 27, jo? Takže v 27 po 2 letech tréninku si jako vyhrál profi kartu a úplně na ty. Takže tady bude teďka, budou všichni říkat, no Samek je debil a on kecá a on mu to. Já bych jenom do toho chtěl vstoupit, já tomu říkám teda poloprofi karta, ale to je jako jedno. Jasně. A ještě jako na takovou svoji trošinku možná obhajobu, jestli to nevadí, Pavle, tam, já vždycky říkám, u fyziků nejde o objem, jo, tam je jako velká výhoda toho, že vlastně na kulturistiku člověk fakt jako musí cvičit nějakou dobu, prostě věnovat se tomu dlouho, než na ty závody v vozovkách vyleze a udělá tam, dejme tomu, nějaký výsledek. Když to u těch fyziků, tam šlo ještě o to, že ta kategorie byla relativně v prvopočátku, že ty fyzici nevypadali třeba tak, jak vypadají teď, byli jako míň osvalený a tak. A já tím, že jsem měl jako nějaký svalový tonus nebo základ už jako z mládí, prostě z předešlých sportů a tak, a měl jsem tam nějakou tu genetickou predispozici, řekněme, tak za ty 2 roky se mi to jako podařilo, no. Takhle, to není obhajoba. Já tohle jsem viděl xkrát, jako jo. Plno lidí prostě, plno lidí má zafixovaný, že když já to nedokážu, tak že to nemůže. Hele, docela zas na druhou stranu já to dokážu tohle chápat, jo. Protože, víš co, mě je 43, já už se na to dívám jako jinak, jo. Ale prostě pro toho kluka, který mu je 20, 21, 22, 23 a prostě vidí někoho, kdo prostě dostal jako naděleno. A přiznat si, že já jsem prostě to nedostal a jako tak hledáš prostě důvod, proč, přitom je to úplně normální, jo? Jako nemůže každý sprintovat prostě taký bomby a ne to, je to normální, ale asi dokážu se vžít do toho,
že ty kluky to bolí, nebo že s tím má jakoby problém. A plno lidí si to chce omluvit jako nějak, jo. Takže myslím si, že z toho vzniká tenhle, tahle, že prostě každý sype a tak. Souhlasím s tebou, protože on vlastně v té době jsem ještě ani nebydlel v Praze, bydlel jsem v Chomutově a třeba jako Chomutov, nebo tak bych řekl, že v té době, nevím jak teď, tady těma věcma nebyl tak prolezlej, dejme tomu jako ta Praha, nebo nemluvilo se tam o tom tolik a tak, tolik lidí jako nesypalo, když to tak řeknu jako na rovinu. A lidi, kteří sypali, tak třeba ty výsledky neměli jako já a pak přesně dochází tady k tomu, co ty jsi zmiňoval, že ten člověk jako nemusí třeba jenom vysloveně jako sypat, ale nemusí být tak geneticky obdařený, prostě může mít nějaký slabiny, může být rozhozený všechno a prostě mu to jako nejde a pak přijde někdo, komu to jde a ten člověk se s tím jako nedokáže smířit a přesně jak říkáš, jako začne si to pro sebe nějakým způsobem obhajovat a začne říkat, no ale tak on musí sypat tolik a tolik prostě a to nejde udělat jako naturálně, protože on sám to jako naturálně nezvládá. Ale tohle není důležitý, jo. Ale pojďme k té metodice, to mě zajímá, protože teďka mi přijde, že je hrozně jako takový zmatek. A vím, že ty jsi měl Martina Novotnýho, který tě připravil. Nevím, jestli to já rovnou od těch 25. Já jsem tam ten první rok, ty první dva závody jsem šel jako sám. V uvozovkách podle tak sebe. Měl jsi info od táty, tak, podle nějakého starý kulturistický diety, do dneška se toho jako trošičku litu, protože tenkrát jsem držel asi 2 měsíce nuly. Bylo to jako šílený, takže přišel jsem připravený, spál jsem samozřejmě spoustu svalů, prostě, který jsem v té době myslel, že mám a nebylo jich jako samozřejmě tolik jako třeba teď, ale hodně jsem jich spál na těch nulách jako naturál a bylo to pro mě jako psychicky hrozně náročný, no až vlastně od toho dalšího, víceméně toho úspěšného roku, kde jsem získal i tu profikartu, tak už jsem spolupracoval s Martinem. No, no a pojďme teda jako zpátky, jo. Teďka je hrozný téma prostě trénink naturála, trénink jako nenaturála. A já znám poměrně dost jako skvělých naturálů a mají jedno společný a je to takový průnik, jo, jako, že ty skvělý vůbec tyhle věci neřeší. Vůbec, jo. My jsme se potkali, jsem byl v Bratislavě a potkali jsme se s Erikem Totem, to možná bude znát. A to je mega skvělý naturál. A tam a tomu kámoši, co tam byl se mnou, jsme se s Erikem se známe a jsme se pozdravili. A mu říkám, tohle je nejlepší jako naturál slovenský. A ono, a to, teď se ten Erik slíkne a ten kámoš úplně. A já jsem se tam jako s Erikem začal bavit a Erik mi říká, víš, já nesleduju žádný sociální sítě, nic. Já si cvičím furt stejně, prostě. Že mimo sezónu prostě chodí tělo, nebo má tělo do 3-4 dnů, chodí 4x týdně. Říká, před soutěží to prostě zhustím a chodím to 5x, 6x a někdy i 2x, když mám čas a něco. No a klasika, jídlo a to vůbec žádný takový typ, co prostě co jede na internetu, prostě nějaký jako full body a hormonální optimalizace a tohle. Ty skvělí, co mají ty výsledky, tak ty o tomhle vůbec netušej, jako jo, vůbec jako to. A pamatuju si, že Erik byl jednou v Praze a viděli jsme ho s kámošem, jsme se potkali ve fitku. Ten kámoš na něj kouká, když závodil a říká, víš, co je na tom nejhorší? Že tohle nejde ani vysypat. Víš, ty tvary a to všechno. A tam to prostě vidíš, jako člověk, který se tím zabývá, tak vidí, že to není velký, ale vypadá to velký. Vypadá to hrozně velký. A teď mě zajímá, jak ty jsi na tom byl, jaká byla ta tvoje metodika, když jsi prostě v 25 začal seriózně cvičit, tak jako, co tam bylo? Hele, já když jsem začal, ještě jsem začal jako sám, tak samozřejmě tím, že jsem občas jako navštívil poslovnu třetím a že mi táta dával jako nějaký rady, tak pro mě cvičení bylo hrozně jako o striktnosti, o tom naučit se techniku a takovýhle věci. Nebylo to o mě vůbec jako o váze. A díky tomu si myslím, že jsem dostal takovou, řekněme, jako super tvrdost a možná i nějakou malou dávku jako separace těch svalů prostě a naučil jsem se hlavně jako ten sval vnímat hlavou, to, co se dneska třeba jako říká muscle mind connection, že prostě jsem to jako nějakým způsobem neodházel, ale cvičil jsem fakt jako skrz tu hlavu a snažil jsem se jako ten sval nacítit. Samozřejmě nějaký výsledky byly, ale neřekl bych, že byly zas tak markantní nebo zas tak obrovský. Největších výsledků jako naturálních jsem pak udělal až vlastně pod Martinem. A Martin zase jako naopak, to je taková, řekl bych, stará škola.
A on přesně, jak jste jako říkal, on nepreferuje tady ty věci, co lítá jako na sociálních sítích a kde jaký novotiny a tady ty věci, ale prostě věnuje se takýmu tomu starému, old school, těžkýmu, možná bych řekl trošinku něco jako heavy duty tréninku, nebo nechci říct, že vysloveně tady ten typ tréninku, ale taky jako váhově prostě náročný a více kloubový základní cviky a skrz to jsme to jako dřeli, plus samozřejmě klasická strava a normální suplementy. A je fakt, že za ten rok, co jsem jako cvičil s tím Martinem, tak jsem udělal výsledky, které jsem předtím dělal třeba rok a půl jako sám, nebo dva roky, jako šlo to strašně rychle jako nahoru a ty svaly jako zůstaly furt plný a tím, že už jsem jako uměl ty svaly nějakým způsobem ovládat, tak i když třeba v tom jeho tréninku byly nějaký čítovací metody, že jsme to prostě, nechci říct vysloveně, jako házeli, ale byly to prostě těžké váhy, které už vysloveně tou danou partii jako neodcvičíš nebo neutáhneš a musíš k tomu zapojit jako jiný partie, tak já jsem to stejně jako do té části dokázal dostat, díky tomu, že už jsem ten sval jako uměl ovládat, no. Takhle, já bych chtěl úplně jako na začátek. Tohle, co říkáš, to já vlastně znám, jako když to přeložím, přesně, za nás se neřešilo, jaký máš split moc nebo něco takového, ale řekli ti prostě dřepuj a dřepuj takhle pořádně a co to cvičíš tady na pegdeku, prostě dělej tlaky s jednoručkama. Ale vždycky byl důraz na to, že ta technika toho cviku musela být perfektní, což dneska jako vůbec nevidím. Vidím to u tebe, když tebe vidím cvičit. Ale přesně, mně přijdou lidi, kteří řeknou, no jo, já zvedám prostě 40 na tlaky na prsa. A říkám, tak to je dobrý, to já nezvednu, ale nevadí, uberem. A ten člověk pak přijde, já mu vysvětlím, jak má zapojit ten sval, a on nezvedne 20, že jo? To je přesně ono. Jo, a to vždycky byl základ ta technika, ale lidi dneska řešejí split, řešejí progresivní přetížení, řešejí tohle, a protože prostě ty informace, které na internetu běžejí, tak jsou jenom kusí. Já nechci zpochybňovat, ano, potřebuješ asi do určitý fáze, potřebuješ nějakým způsobem zesílit, aby ten sval narost. To je jako normální. Ale myslím si, že jako progresivní přetížení důležitá věc, ale je to jenom jedna malá část té skládačky a o tom se nemluví. Určitě. Jo. A mě právě zajímá teda, protože vím, co ty lidi řešejí a ty vlastně máš zkušenost aspoň a poměrně jako úspěšnou zkušenost s tím, jako, jak říkají Slováci, napredováním naturálně. Tak mě zajímá, jako, jel si split, nebo jak... Vím, že za nás to bylo, že prostě si přišel jako začátečník a cvičil si 3 měsíce celé tělo 2x, 3x týdně a pak už ten... A neřešilo se vůbec, jestli jsi naturál nebo nenaturál, nebo co, kdo ví co. Ale prostě, když ti to šlo, tak si za 3 měsíce přešel na nějaký split a v tom si pokračoval. A pak už nikoho nikdy nenapadlo cvičit, že by cvičil celé tělo, nebo to třeba závodníci používali třeba po závodech, jako v tom odpočinkovém, že si dali jakou lehkou. Tak tohle mě zajímá jako úplně ten základ, to gro, protože ty lidi se na to ptají, tak to mě zajímá. Hele, jestli si dobře jako pamatuju, tak já když jsem přišel do posilovny vlastně, nebo když jsem se tam jako začal poprvé zavírat, tak moje tréninky asi vypadaly trošičku stylem full body, nebo prostě ještě to bylo taky, že jsem třeba nedokázal jako odjet, já nevím, dejme tomu 4-5 cviků jako na danou partii nebo tak z různých úhlů, protože prostě ten sval nebyl tak velký a nezvládl by to, takže jsem vždycky jezdil třeba tak jako jeden, maximálně 2 cviky na tu danou svalovou partii a dokázal jsem vlastně v tom tréninku za hodinu odjet víceméně celé tělo. Že taky byl začátek, nicméně relativně rychle. A ještě si nedrtil tolik ty nohy. Tak, přesně. A přesně, jak říkáš. No ale pak jsem jako přelezl na splity, ale u mě se to tak jako střídalo, nebo já jsem... Byl taky, že jsem si jako rád různě hledal jako informace, přesně to, o čem ty jsi tady mluvil, a myslím si, že to není jako úplně ideální cesta, jako nebo nedoporučoval bych to všem, protože dneska těch informací je strašně moc. Ty lidi jsou pak z toho zmatený, nebo jsou přesně, jak ty říkáš, jako vytrhávaný z kontextu, takže nevidíš celou tu skládačku, vidíš jenom ten jeden dílek. Ale začal jsem to potom kombinovat a vždycky jsem jako nějakou dobu jezdil splity a pak jsem se na nějakou chvíli jako uchyloval ke korte tréninku. Jo, takže jsi to používal jako řekněme takovou jako způsob toho cyklování toho tréninku v průběhu toho vždycky roku. Potom jako v objemech nebo tak jsem jezdil toho korťáka a nevím proč, prostě se mi to nějakým způsobem jako osvědčilo. Dneska samozřejmě těch technik tady toho
možná bych to taky nazval jako full body tréninku, že tam vlastně jedeš 3 základní svalové partie v jeden den, 3x týdně a dneska už je jako různých alternativ nebo obdob tady toho tréninku, ale v té době jsem si prostě našel jako Corteho a vždycky jsem se do toho snažil jako pořádně a kvalitně jíst a musím říct, že mi to jako vždycky fungovalo. Já jsem po každý nějaký ty 3-4 kilo jako nahoru udělal, teď je samozřejmě otázka, nakolik to bylo svalů, že jo, protože jsi naturál a podobně a nakolik to byla jako voda a tuk, ale myslím si, že mi to jako dalo něco do mě. Jednak jsem si jako odpočinul od těch splitů, prostě od toho přetěžování jako daní nějaký svalový partie a komplexně jsem jako cvičil celé tělo. Byť jsou to tak jako nároční tréninky, ale prostě odpočineš si, víš, od takového toho, že nejseš tam furt ta, no jasný. Přesně tak, máš jako víc volna a víc jako jídla, vždycky se ti jako zvedne i ta chuť k tomu jídlu, nebo jsou to jako taky docela nároční tréninky a vždycky mě to jako posunulo. I co se týče jako závodně a každý rok jsem pak jako přišel o něco těžší, neříkám, že bych to dával úplně za vinu jako tady tomu, ale nějakým způsobem mě to i bavilo a tak se to u mě jako střídalo, no. Až vlastně ta do té doby, než jsem pak přišel k Martinovi, tam už jsme potom tady to jako nepraktikovali. Takže to si jel ten první rok, řekněme. Jo, a to si jel tak, že si jel, no tyvo, ono rok je houby, že jo, jako v podstatě, ale takže ty si nějakou to část toho roku jel tohle korte. V podstatě vždycky jsem ho jezdil třeba taky 4-5 týdnů, jako víc ne, takže pak už si přišel normálně. Pak jsem normálně přišel jako na splity a pak a to si jel jak dlouho, pak si jel jako dlouhodobě splitem třeba. Třeba taky 3 měsíce splitem a pak jsem se zase vrátil. Jo, jako... s takovou zajímavou variaci na cyklování jako to. A to byl ten první rok. No. A potom vlastně si naběh na Martina, tak já Martina potom znám. Potom jsem naběh na Martina a tam už to byly jako typický nebo klasický splity víceméně. A tam to byl vlastně, aspoň co já znám Martina, vím, že on je ta škola tý Evisu Kupový. A to byly takový ty jako, takovej ten trénink, jako co mám teda rád i já, jako jo. Ale takovej, byť já s ním nemám ani zlomek výsledků, co máš ty, ale to je jedno. Tam to je takový ty hardcore tréninky, je to tak, že prostě to třeba prostě schazovačky, těžká váha, to tam schodil, ještě prostě zrakvil, že si poplazil se domů. Že? Ale přímo, jak když o tom mluvíš, já na to asi nezapomnu do konce života, to byl náš první trénink, jako na který jsem přišel a cvičili jsme záda. Martin se mě zeptal, jestli mám trhačky, já jsem mu řekl, že ne. On mě tam poslal do nějakých ztrát analýzu, ať si tam nějaký vezmu, že jinak to nemá smysl. Hele, my jsme ten trénink odjeli, trval asi hodinu 10 minut. Já jsem pak 20 minut seděl v šatně, nemohl jsem dát ruce v pěst a no, celý jsem se klepal. Já jsem měl tak strašně utavený záda, že to jsem jako v životě nezažil, pak jsem měl skoro týden v uvozovkách jako svalovku, nebo jsem se nemohl hejbat na celý záda a tak. A tam jsem pochopil, jako jaký asi budou ty tréninky a fakt jako přinášely své výsledky. No. No a teď si to vem, jo. Zase, vracím se k internetu. Tak prostě dneska si od lidí, který jako, mně to někdy až přijde vtipný, jo. Mně přijde třeba vtipný, já ze své pozice, abych mudroval o tréninku, jo. Protože si přijdu jako totální haluška, když sedím vedle tebe, jako jo. Ale jsou tam prostě lidi, kteří jako disponují formou, že bych se styděl jít na koupaliště, jo. A jsou dneska braný za kapacity a jsou kapacita jenom proto třeba, že si řekli, že o sobě řekli, že jsou naturální. No ale každopádně v tom jako prostoru běhá to, že jako přece naturál nemůže jet tyhle zničující tréninky. Jo. A já když si to převedu, tak já jsem byl prostě mega nadšenej, bohužel ta moje genetika jako na to asi nestačí, ale takhle když jsem byl nadšenej, tak já jsem v tom mým mládí, to bylo úplně naopak. Že já jsem si říkal, tak já jsem na ty, nechci nic brát. Tak musím být 10x preciznější v tréninku. Ten trénink musí být tvrdší a musím být mega precizní v jídle, jinak to nemá smysl. Tak jsem uvažoval já. A dneska ty lidi uvažujou. Já přece nemůžu jet tvrdě, protože jsem naturál. Nemůžu jíst moc bílkovin, protože jsem naturál. Jo. A pak já vidím ty kluky, který jako na základě těhle jako svých dojmů. Jako, je to hrozně jako zajímavý, že ty chceš dělat sport, chceš dělat pokrok a jako vlastně si řekneš, že nemůžeš cvičit až tak tvrdě. Jo. A přitom teda jako je, takhle, je fakt, že já jsem byl taky v situaci, kdy jsem to drtil úplně na krev a pak když jsem trochu ubral, tak jsem se zlepšil. Ale to moje ubrání bylo furt 10 levelů nad tím, co je dneska, když se jede jako na krev. Jako jo. No a jsem si skoro jistý, že tréninky od Martina, že byly jako ultra hardcore.
protože jsem to slyšel od x lidí a slyšel jsem, že třeba Eva Sukupová ti dokázala prostě zničit nohy za 25 minut, že jsi prostě 14 dní nechodil. Jako. A vem si to, ty si teda jako touhle metodikou, můžeme se bavit o tom, jako máš genetiku, ale myslím si, že Martin má výsledky s plno jako lidma i jinýma, který nejsou takhle geneticky. Tak si vlastně říká, že za ten rok jsi udělal obrovský progres. A při, jak často jsi cvičil partii, to mě zajímá, s tím Martinem, jestli si to pamatuješ. Člověče, takhle, my jsme jako moc necvičili nohy, zase jako vrátím k tomu, že prostě jsme si řekli, že jsem fyzik a že to nepotřebuje, že tam jsou jako nějaký úrazy a tak, takže to máš už minimálně jako jeden trénink stejné pryč prostě. Jasný. Ale věděli jsme jako o nějakých slabinách, nastavili jsme prostě slabinu jako prsák, že jsme je cvičili dvakrát týdně, aby ten sval jako docházel, nebo si myslím, že u naturála stejně tak je vlastně postavený i ten korťák a tak, aby si ten sval jako odjížděl víckrát týdně, protože on regeneruje zhruba nějakých 48 hodin, ale zbylý partie jsme jezdili jednou do týdne, no. Takže jako relativně málo. Jednou týdně jste jezdili co? Jednou týdně jsme jezdili třeba ramena, které jsou jako mojí genetickou, dominantní. Přesně jo, tak. Jo. Jednou týdně jsme jezdili i záda, byť ta nejsou až tak dobrý, jak já bych si třeba představoval, ale dvakrát týdně jsme jezdili jako prsa, jednou týdně jsem zvlášť jezdil ruce. No, a třeba prsa sil teda dvakrát. Jednou těžce a jednou jako lehčí. A ty jste jako trénink. Vnímali jako slabinu, jo? Takže prostě slabiny jste jeli dvakrát a partie, který jako dobře jedno, reagovali a vypadali tak jedno. Takže to je vlastně taky jako úplně klasická jako metodika, klasický. Tam jako nevymýšleli úplně tak nic složitýho. Naopak se jako vrátím k tomu, co jsi říkal ty, že prostě dneska ty kluci jako, nebo všeobecně si jako lidi říkají, že nemůžou tolik dřít a tak. Naopak přesně u toho Martina to bylo, že pokud si chtěl jako výsledky, tak si dřít musel. A myslím si, že co jsem se jako bavil jako s více naturálama, tak všichni se shodnou tak nějak na tom samým, že pokud jsi jako naturál, tak musíš zvedat jako nějakou váhu. Jo, není to jenom o tom, že ten sval jako propumpuješ, určitě je to taky super, neříkám, že ne, může tam být jeden takový cvik, ale prvotně, aby ten sval jako rostl, tak já vždycky, když to jako říkám hrozně laicky, tak ten sval jako musí nabít takovýho pocitu, já to nezvednu a proto musím posílit. Ale musíš zvednout váhu, ale musíš ji zvednout tím svalem, co cvičíš. Tak, správně, samozřejmě. To... Jo, zase jako tady od toho se nesmíme odchýlit, není to tak, jako, že by to tam člověk naházel, jak se říká, ale musíš to zvednout samozřejmě tím, čím to jako zvednout máš. Ale tohle si myslím, že je taky součást té genetiky. Jo? A řekl mi to jeden fyzioterapeut, že skvělí kulturisti dokážou províct komplexní pohyb izolovaným způsobem. A to mi přijde jako takový gro. A někdo to má geneticky, někdo se to musí naučit. Ale je to o tom, že ano, dřep je komplexní pohyb, komplexní cvik. A ten, kdo z ní má skvělý nohy, tak dokáže ten dřep províc tak, že ho zacílí tam, kam potřebuje. Mm-hmm. A to si myslím, že je ten cíl. A přesně, teď je otázka, je to genetika, nebo se to jde... Určitě, jako myslím si, že u určitých partií je to u někoho geneticky. Prostě máš nějak nastavený klouby a to. A u těch partií, co nejdou, tak musíš se naučit to, abys ten cvik provedl striktně, nebo ne striktně, abys ho provedl tak, aby ti zabral tam, kde potřebuješ. A to, když a pak potřebuješ váhu, aby to zatížilo, aby ty vlákna se to... Já si myslím, že jsi úplně přesně někde na tom středu, protože... Tu věc jsem se trošku ztratil. Nevadí. Myslím si, že jsi někde na tom středu, protože samozřejmě ty... Jakoby já jsem to teďkon zažil, teďkon jako v poslední přípravě, kde jsem byl nucený jako vynechat spoustu cviků a víceméně na nohy jsem mohl dělat jenom předkopy, zákopy a podobně. A strašně jsem se musel jako zasoustředit na to, abych prostě ten sval aktivoval tak, jak jsem ho aktivovat měl, aby to šlo tam, kam šlo. Když to třeba naopak, mám jako nějakou genetickou predispozici, dejme tomu pro ruce nebo pro ramena, a když to řeknu jako hloupě, tak já si odcvičím jedny lejtka a naběhne mi z toho biceps, naběhnou mi z toho ramena. Jo, takže já když si vezmu, já nevím, třeba 8 na bicák, tak já spravím 5 opakování a myslím si, že mi to ten biceps normálně utrhne, protože tam ta inervace jako v tom svalu je obrovská, umím to strašně dobře nacejtit. Umím to jako procejtit třeba líp než kde kdo jiný a oni třeba nemají taky výsledky jako na ten bicák jako já. A to si myslím, že je daný geneticky, ale druhá věc je přesně to, co říkáš ty, že člověk se to zároveň musí jako i naučit, protože třeba takovouhle genetiku přesně tady toho formátu jako na nohy úplně nemám a naopak tam jsem to zase jako musel budovat tak, jak jsem říkal.
že jsem se jako hodně musel soustředit a zapojovat správně to, co zapojovat mám a jako není to jenom o tom, že člověk si sedne prostě na předkopí a řekne si OK, tak teď, když to jako zvednu, tak zapojím tady kvadriceps a tak, ale musíš se na to fakt jako soustředit, já nevím, jak bych to jako slovně popsal a pak to tam jako do toho svalu dostaneš a zlepšíš jako tu svalovou inervaci a ono to potom jako jde, ale není to, nejsou to jako věci hned a další věci, že já třeba to, co říkám lidem, já vlastně tím, že jsem jako celý život sportoval, tak jsem se naučil jako ovládat svoje tělo a vnímat nějaký jako svalový partie, když to tak řeknu a podobně, ale spousta lidí přijde fitkem nepolíbená nebo jakýmkoliv sportem nepolíbená, třeba v těch 25 jako já do toho fitka a teď jako začnou něco zvedat prostě a začnou to zvedat. Já jim řekněme i technicky správně, ale ty pak za nima přijdeš a já dám příklad, oni pojedou spodní kladku jako na bicák a ty se jich zeptáš, jestli ten biceps cítí a oni ti řeknou, že ne, že z toho třeba cítí přední delty a podobně. Jo? A to je přesně ono, že oni neumějí jako zvedat tím svalem prostě. Oni ví, že ten daný cvik je na ten daný sval, ale neumí to procítit tam, kde by to procítit měli. Neumí to jako spojit, neumí to tam nacpat do toho svalu. Já ti do tohohle vlezu. Tam je to přesně. Ty si řekl jednu důležitou věc. A ten pohyb a i ten cvik může být striktní. On vizuálně může vypadat, že ten člověk to jede jako striktně. Mm-hmm. Ale přitom ten sval jako nedělá tu práci. Přesně a není a to já hodně říkám lidem, že jako není správná technika, ale že ty lidi musí najít tak správnou techniku pro sebe. Tak, tak. A proto já trošku jako v uvozovkách hejtu jako online trenéry. Myslím, že ten online coaching jako má nějaký význam pro někoho jako zkušenýho, mm-hmm. kdo už tohle všechno jako umí, prošel si tím a potřebuje vyladit jídlo, potřebuje mm-hmm. tohle. Ale takovej ten online, jako na to, aby se ty lidi, a na to podle mě teďka hrozně lidí zapomíná, se naučit tu inervaci. A to umí prostě Tomáš Bureš, Slávek Vinogradov, že ty lidi prostě třeba jednou měsíčně za nima přijedou a za ten jeden trénink jim dá víc než mm-hmm. x online tréninku jinde, mm-hmm. protože tohle si myslím, že je to gro a na to se úplně zapomíná. Se řeší splity, řeší se to, že máš v každém tréninku zvednout víc větší váhu, ale neřeší se, že máš docílit toho progresivního přetížení, že zatížíš ten sval, mm-hmm. jako fakt. Mm-hmm. O tom jsme se bavili, že jo? Jako o tomhle s tom progresivním přetížení a že vlastně někdy můžeš ubrat váhu a ten sval procvičíš daleko víc, mm-hmm. že jo? O tom jsme se bavili všadně minule, no. Je to tak, no, je to tak. A vlastně, jak jsem říkal, jako já jsem tady to přesně zažil teďkom u těch nohou, že vlastně za mnou potom třeba i lidi chodili teď jako po EOS a říkají mi, ty, jak jsi udělal takový obrovský kvadricepsy a to. A jim říkám, jako fakt to chcete, no jasný, my to chceme slyšet. Říkám, tak dobře, byly to jako předkopy, zákupy a Rumuny. A teď jako všem spadne huba na zem a říkají, a ty jsi jako nejezdil dřepy a taky. Říkám, nejezdil, já jsem jako nemohl. Mě to nepustilo. A dokonce i ty předkopy jsem musel dělat s lehkou váhou. Ale přesně tady byl ten moment toho, že já jsem dřív samozřejmě jezdil dřepy všechno, jenom teď jsem si jako trošku natáhl nějaký přitahovač jako v levém stehni, tady v té přípravě, že mě to jako limitovalo, ale ono někdy přesně jak říkáš, jako, nebo ne někdy, ale ono je lepší jako fakt ten sval procvičit tak, jak máš, než nějakou těžkou váhou tak, jak nemáš. Takže ono, já jsem potom větších výsledků udělal za 4 týdny na předkopech, kde prostě jsem věděl, že jsem omezený na 3 cviky a že do těch 3 cviků musím dát jakoby maximum svého úsilí a toho spojení jako s tím svalem, než to, že jsem si předtím jako jezdil dřepy a tak a ten výsledek jsem udělal jako ve finále větší. No. Ale to mám taky, to mám. Já jsem měl kluka, ze kterým jako už jsme dneska kámoši, já jsem ho taky jako zavedl do toho cvičení, pak mě samozřejmě překonal. Ale byl na závodech, vypadal skvěle a přesně s ním jsme, on cvičil dlouho, prostě řešil x věcí a byl hrozně jako šikovnej, že mu stačilo ťuknout a on si to sám rozvinul. A on se hrozně zlepšil během třeba roku, dvou. Jo. Ale sám, já jsem mu jenom fakt jako naťuk a on jel sám už potom. A pak teda, že na závody jsme a byli jsme na závodech a všichni tam chodili a říkali, hej, ty máš ty nohy, jako kolik dřepuješ? A on říká, jako, no, někdy, ale tak někdy jedu dřepy na konci a tak s metrákem, ne? A měl asi jako 96 kilo, že? A tam všichni prostě 240. Já prostě víc nezvednu. No jej, ty nohy, jako jo. A to je přesně ono. Tak přesně. Jako, jo.
Ale to, a teď jsme se dostali jinam, a to, o tomhle bychom se asi tady mohli bavit 3 hodiny, ale to bychom nezvládli. A právě, takže tvůj zásadní rozdíl mezi tréninkem jako naturála, naopak si trénoval teda, jo, ještě tam důležitá věc, ty říkáš, že jsi jel jednou týdně svoje, řekněme, silný partie, mm-hmm. a dvakrát týdně, že jsi jel mm-hmm. slabiny. Mm-hmm. Jsem měl komentář na nějakém videu a tam prostě někdo úplně suverénně tam tvrdil, že jako přece je to blbost, že prostě každej ví, že naturálovi rostou svaly, tak teď si to nepamatuju, jestli 48 hodin nebo 3 dny po tréninku. Mm-hmm. A že musí prostě ty partie cvičit častěji. Jo. Mm-hmm. A já jsem tam tomu člověku napsal, jako jak se tím je, jako může být tak jistý. Protože já jsem odebíral jeden americký časopis třeba na konci 90. a začátku 0. let. A ten se zaměřoval přímo na naturální trénink. A dělali tam prostě analýzy u těch naturálů. To byly jaký kluci, nebyly to žádný pecka jako závodníci. Mm-hmm. Ale dělali jim biopsie svalů a tak. A tam to vyšlo, že nejefektivnější u naturálního sportovce je trénovat tu partii snad jednou za 8 dní u většiny. Jo. To vyšlo podle těch studií, ale zase studie. Že jo? Jako, jo. A já jsem měl kamaráda, vypadal úplně luxusně v Děčíně taky. Byl úplně zatvrzelý naturál. A ten se mnou na konci těch 90. let, protože já jsem už tenkrát inklinoval k tomu, že tu partii potřebuji procvičit víc, že jsem to jako měl asi radši nebo něco takového. A on mi říká, ne, prostě jako naturál nemůžeš cvičit partii víc než jednou týdně. On ještě teď chodí furt ten split, mm-hmm. že má do 4 dnů a odejde to. Vypadá úžasně, mu k 50, vypadá mm-hmm. bombasticky, úplně čistý, jo, to. A on mi se do krve se mnou hádal, že ne, že prostě nemůžeš to cvičit častěji, že to naturál neuregeneruje, jo. Mm-hmm. A dneska úplně stejně se ty lidi zase se mnou hádají, jako jaká je blbost, aby naturál trénoval jako jednou týdně party. Jo. A je to úplně stejný, úplně jak když jsem měl ty rozhovory s ním, tak ty lidi jsou si úplně stejně jistý jako tou úplně obrácenou pravdou. Jo. A proto mě to zajímá, protože já chci dělat i rozhovory, rád bych udělal i s Erikem Totem. Vlastně i když to vezmu, tak Lukáš Topinka, co vím, tak dělal ty jeho brutál formy, úplně mm-hmm. neskutečný. Mm-hmm. A tuším, že tam byl split 4+1, jo, takže tam zase nebyl žádný rozdíl. Tak úplně nechápu, proč teda, když jako to de facto nikdo jako nepoužívá, ale takhle se to traduje, ale to jsme trošku odskočili. Takže rozdíl mezi metodikou tréninku, když si přešel na temnou stranu, nebyl žádnej velký asi. Bylo to furt víceméně, ne, protože v té době jsem jako ještě furt byl pod Martinem a jediný co, tak samozřejmě, protože ti šla síla nahoru, tak šla jako i zvedaná váha, ale jinak ten trénink metodiku, zůstal, ale ten jako zůstal jakoby furt stejný. No. Ta základní metodika mm-hmm. zůstala stejná, zlepšily mm-hmm. se výsledky. Mm-hmm. No, což je jako víceméně tak. Tak ono, hele, jako dneska těch metodik, přesně jak jste říkali, jako spousta a na internetu se jich dočtete hodně. Já jsem zase byl takovej, že pokud mi jako něco fungovalo, tak jsem nepotřeboval to za každou cenu jako měnit. Samozřejmě ve chvíli, kdy ti něco nefunguje a něco cvičíš a prostě nemá to své výsledky, tak buď to děláš špatně, anebo prostě to na tebe jako nefunguje, tak se zkus podívat po něčem jiným, ale pokud já nevím, ti funguje nějaký styl diety, pokud ti funguje nějaký typ tréninku, tak jako proč by si ho za každou cenu měl měnit? Jo, jestli mi jakoby rozumíš. Takže já jsem toho teďka jako zůstal. Trošku odskočil. Jo. Taková jako další jako point. Ty na mě jako máš jako, to lidi asi nevědí možná, jako brutál kolikrát výkyvy. Že ty ten trénink jako úplně vypustíš. Já bych, jestli mi dáš tu fotku, jak jsi mi posílal, nevím, je to rok zpátky, mm-hmm. jak jsi po té karanténě, jak jsi snad necvičil 3 měsíce. Mm-hmm. A pak tam bylo, že prostě za 2 měsíce najednou wow. Mm-hmm. Jako, jo. Tak jak se tohle stane? Nebo jak tohle to je? Jako to mě na to... Hele, takhle. Reálně, nevím, když jsme se potkali v Hamru, já jsem dlouho do Hamru nechodil. A vlastně my jsme se potkali, to si pamatuju, že jsem jel z práce a šel jsem večer. A ty jsi říkal, že jsi nějak měsíc necvičil teďka, někdy na jaře. Hmm. A že jsi nevypadal jako nic moc pecka. Hmm. No a pak to bylo, uběhly pár měsíců a zas najednou to bylo jako, že brutál a vznikla z toho tahle brutál forma. Hele, já to tak jako mýval v životě prostě. Houpačka. Mýval jsem vždycky taky jako období, kdy jsem se toho, řekněme, nějakým způsobem jako přehltal. A nebo naopak jsem mýval jako v životě taky, řekněme, jako...
temné chvilky, nebo nevím, jak bych to nazval, prostě taky jako období, kdy se mi osobně jako moc nedařilo a nějakým způsobem se mi hroutil jako svět okolo mě a to mě pak naopak jako neuzavíralo mě to jako do cvičení, ale táhlo mě to od toho cvičení prostě dál, takže tam byly nějaké jakýhle výpadky, nicméně tím, že jsem jako leta závodil naturálně a tím, že jsem se jako celý život hejbal, tak prostě já už jsem jako nějaký, řekněme, naturální základ prostě a stavbu těla měl a samozřejmě ty ve chvíli, kdy přestaneš cvičit, tak dobrý, ty jako tu svalovou buňku, dejme tomu, vyprázdníš, ty vyprázdníš ten glykogenový zásob, tu zásobu v ní a podobně, ale jako už ji nikdy úplně nestratíš, když tak řeknu, takže ono pak vlastně ve finále mi stačilo se jako vrátit, najet si zase, já nevím, po třech měsících výpadku z tréninku a ze stravy se vrátit jako ke stravě, vrátit se k tréninku a ten výsledek za měsíc byl relativně markantní, zatímco člověk, který jako v životě necvičil a do toho fitka se zavřel, tak jemu na to nestačil měsíc, ale třeba půl roku, že jo, takže já tím, že už jsem tam jako něco měl vybudováno, tak mi to stačilo v fouzovkách jenom naplnit, zase to jako oživit a... To je další věc, která mě napadá, já jsem přesvědčený o tom a to je taky jako věc, která se teďka... Myslím si, že je jako taková nefér vůči těm lidem, že se furt jako jde za tím progresem, jo. Mm-hmm. A vlastně mi na to napadá i další věc potom, a to je jedno. Jakože progres a v těch lidech se vytváří taková iluze, že ty prostě můžeš růst jako do nekonečna. Mm-hmm. A myslím si, že do toho spadá i plno kulturistů. Jakože, mm-hmm. že prostě rostou, že jako mají pocit, že musí furt růst jako měřitelně. Mm-hmm. A nesnažíš se být lepší, ale snažíš se být větší. Jo. A to si myslím, a myslím si, že i proto klasik fyzik závodníci vypadají tak skvěle. Protože jsou limitovaný tou váhou. A vlastně oni chtějí být lepší. Protože přesně. Primárně nemůžou být větší. A že je to tam jako nutí. A podle mě ty postavy těch klasik fyzik závodníků jsou jako lepší i než už kulturistů dneska. Myslím si to taky. Jo. Ale protože se stalo, že větší je lepší, ale větší vždycky neznamená lepší. Naprosto souhlasím. A já jsem přesvědčený, že prostě člověk naplní nějaký svůj genetický potenciál. Nebo co se týče jako hmoty. Že prostě ty hmotu nějakou nabereš a pak už končíš. A pak už nepotřebuješ jako víc růst, ale měl by si se zaměřit na to, aby si docílil těch ideálních proporcí. A platí to i když jako tu chemii dáš, ne? Tak prostě, když dáš chemii, tak ano, tak zase o kus jako vyskočíš nad. Ale taky to není nekonečný, že? Přesně. A ty profíci, ty třeba jsou těžší, ale jsou horší na té Olympii. A třeba na ten Levron, že? Ten Levron udělal druhý místa a šlapal tomu, já teď nevím, jestli Dorianovi nebo Colemanovi na paty. A šlapal jim lepší, nebo šlapal jim na paty víc, když byl třeba o 8-10 kilo lehčí. Jo, takže jako se dává pořád to rovnítko. A to, k tomu mi napadly dvě věci a zajímá mě, co mi na to řekneš. Ale ty jsi v nějakém rozhovoru psal, že někdo, když použije chemii, takže mu to může i tu postavu zhoršit. Já s tím rozhodně souhlasím a viděl jsem to xkrát. Protože když někdo byl třeba hezký, estetický, pak tam něco dal, k tomu dal prostě těžký trénink, který ved k tomu, že se mu rozvinuly ty jeho silné stránky a ty slabiny se ještě víc jako prohloubily. A prostě z relativně hezkýho, vyváženého kulturisty se stala jenom velká ropucha. A tohle, o tomhle se jako vůbec nemluví, protože ty lidi furt všechno chtějí změřit a spočítat. A myslím si, že tam není problém jenom s chemií, ale s tímhle přesně zaváděním jako to, že musíš být větší, abys byl lepší. Tak co si o tomhle myslíš? To mě jako zajímá. Hele, já víceméně s tebou tady v tom souhlasím a myslím si, že to do jistý míry byl v jeden čas jako i můj prostě problém. A je fakt, že přesně jak říkáš, dneska se všichni jako ženou hrozně za hmotou, namísto toho, jako, aby se sami zlepšili. Ono ne vždycky jako zlepšit, přesně jak říkáš, musí znamenat, že přijdeš o 4 kila těžší. Jo, on ve finále jako není problém na sebe nabalit nějaký kila, když to člověk jako užere, ale je důležitý, kam ty kila nabereš, jak je zpracuješ prostě, v jaký symetrii je podržíš a tak dále a tak dále. A znám jako spoustu lidí, stejně tak jako ty, kteří potom přelezli, řekněme to, na tu temnou stranu
a tu symetrii si jako rozhodili, no, nebo třeba enormně jako nabrali a vydáme to přesně, jak jsi řekl, i na kulturistech jako na Olympii, kde ty kluci se jako ženou za hmotou, ale pak prostě ta symetrie se vytrácí, nebo dobrý, on udělá ročně jako progres 5-6 kilo, ale ta hmota je nevytvrzelá, prostě není jako zpracovaná, není tak hluboce separovaná, jako když naopak měl třeba o těch 6 kilo míň a vypadal mnohem líp, jako třeba ten Levron a podobně. Takže tady s tím s tebou jako souhlasím. A ještě je tam ta věc, že prostě někdo si načte, že mrtvoli třeba. To teď to jenom, to nechci hejtit mrtvoli, ale je to jenom, že mi to napadlo. A vlastně těma mrtvolama on může dokázat nabrat jako relativně hodně hmoty. Jenže když nemá ten dar, že těma mrtvolama, mám kámoše, který mrtvolama udělal prostě dokonalý záda, zůstal mu úzkej pas, všechno. Ale má ten dar, že to prostě rve jinak. Ještě nedej bože, se snaží zvedat furt větší a větší váhu. Nezaměřuje se na to, jako, jak to zvedá a co tím chce procvičit. No, tak mu prostě naroste hmota, ale to tělo se naroste tam, kde má tu největší sílu. A může to tu postavu úplně zničit a pak je hrozný problém to srovnat. A o tomhle se jako vůbec nemluví a to myslím, že nebezpečí toho škatulkování. Jako. A to jsme... Takže ty jako zastánce téhle estetiky jsi mi vlastně tady v tom jako nahrál. Je škoda jenom, že ty lidi o tom nepřemýšlejí a prostě jsou v takový té furt pasti. Objem a potřebu nabrat a to. A vůbec nepřemýšlejí o tom, že třeba, hele, jako jsem na ty, já myslím teda, a schválně mi řekni tvůj názor, ale podle mě u naturála, já jsem byl na ty teda výrazně díl ještě než ty, ale že tam je právě důležitý o tom přemýšlet v tom, že jako OK, nebudu mít prostě na 180 cm, myslím si, že většina lidí ani nebude mít třeba 95 kg, ale můžu mít krásných 80, třeba 2, 3, 4, 5 kg. To je ten Erik Todt, on váží 84 kg a on vypadá fakt obrovský. Přitom je vysoký, jak já mám 84 kg a je to prostě krásný. Tak přemýšlet o tom, jakou mám dár, jak ty proporce můžu udělat a to na tomhle, kdyby lidi začali přemýšlet, myslím, že by je to posunulo daleko víc. Určitě, Pavle. Jo. 100%. A pojďme dále, já tady mám ještě poznámky. Tvoje strava, jo. Teď jsi mi pobavil, jak jsem se tě ptal, kolik máš tuku teďka, ty jsi mi řekl, že nevíš, že máš jenom napsané jídlo, jo. Což je taky jako v dnešní době, kdy každý všechno analyzuje na pikosekundy a to. A ty tady vyhrál si před 14 dní, to je? Skoro 3 týdny. Už 3 týdny. Vyhrál si profi kartu a teď se vlastně připravuješ na start v profi. Máš, já nevím, 1,5 měsíce, řekneš mi, že vlastně nevíš, kolik sníš, jako, že to máš tak nějak naplánovaný. Hele, ale... no, tady to, první dítě to skáču, tady to už vychází někde z dob Martina, kde Martin byl taká, jak už jsme tady jako zmiňovali, stará škola, já nevím, dám jako konkrétní případ, já jsem vlastně nikdy od něj jako neviděl jídelníček. Nikdy za celou dobu, co jsme spolu závodili, tak já jsem od něj neviděl jako jídelníček a naše spolupráce pro mnohé fungovala na takým zvláštním jako principu. Jsem prostě za Martinem přišel a říkám mu, no Martine, prosím tě, teď mi spadla jako váha o nějaký, já nevím, plácnu třeba o kilo nebo něco a Martin se tak na mě podíval a říká, dobře, tak přidej, nevím, přidej kuře, přidej 100 gramů rejže. Jo, a dneska přesně, jak říkáš, dneska to jako všichni strašně jako hrotějí a přepočítávají a tak tady přidej 20 gramů tuku a tady přidej jo, k obědu 30 gramů prostě sacharidů a tady si uber tolik na bílkovině. Ne, Martin prostě byl taky jako, jak říkám, taková ta stará škola prostě surově a dobrý, no, tak přidej maso na oběd, tady uber jedno vajíčko prostě, tady si přidej ke svačině banán, ale ve finále mi jako neřekl, kolik vlastně sežru bílkovin, sacharidů a tuku a tak. A někdy si myslím, že míň je víc, že někdy místo toho, aby si řešil jako do gramu každou kravinu a kouknul se na to jako víc tak jakoby globálně, když to tak řeknu, nebo víc jako s nadhledem, tak ti to dá víc, než když prostě budeš takhle řešit do puntíku každou věc. Víš, jako samozřejmě, já, nebo takhle, i já na začátku, když jsem začal cvičit, jak jsem si samozřejmě všechno přepočítával a hledal jsem si články, kolik gramů bílkovin, kolik gramů tady toho, kolik gramů tady toho, všechno jsem si to jako poctivě zapisoval a tak, ale potom jako během nějakých
let a zkušeností, ty jako zjistíš, co na tebe funguje prostě a pak už to nepřepočítáš, pak už chodíš laicky, jako když to řeknu zjednodušeně, když jsem prostě jsem si denně uvařil 200 gramů rejže a věděl jsem, že za týden jsem nic neschodil, tak jsem věděl, že 200 gramů rejže je moc, tak jsem si ubral třeba 50 gramů, ale už jsem si to nepřepočítával, kolik je to ve finále sacharidů, abych prostě věděl. Šel jsem tak jako logicky potom, víš, a tak mi to jako zůstalo do dneška a dneska samozřejmě jako mám svýho trenéra. On mi posílá jako jídlo a je to tam někde i napočítaný, akorát já tomu jako nevěnuju takovou pozornost, já prostě vím, co za ten den mám sníst a vím, jestli mi to funguje nebo nefunguje, on to potom upravuje, ale ve finále už mě jako nezajímá, kolik je to přesně gramů tuku, protože vím, že dneska budu jíst to samý, co zítra a není to tak, že dneska budu čerpat tuky tady z toho a zítra tady z toho, takže si to musím napočítat, aby mi to vyšlo, ne, podle mě je v konzistentnosti síla, takže já to furt jako každý den točím dokola víceméně a nemusím jako přemýšlet. Jsi, a ne v extrému. Jsi, no, samozřejmě. Ono taky, ono reálně to tělo jako nepozná 50 sacharidů plus minus, tak, už není tak, úplně to. Akorát tak. Přesně proto chci, abys o tom mluvil, protože ty lidi se nepotkávají s těma závodníkama. Oni vidějí ty 3, 4, 5, 10, 8, nevím, mudrců na tom internetu, který prostě tvoří obsah. Ale vůbec nevidí, jak ty lidi trénujou, jako protože oni je neznají. Já tohle vím, já tohle slyším od x závodníků, to, co mi říkáš, jako jo. Já za nás, za doby, kdy závodil Štefan, Miloš Pavlů, myslím si, že ty si to možná pamatuješ přes tatíka, ale v té době prostě ty line-upy byly tak našlapaný. A vtipný je, že nikdo z těch lidí, dieta spočívala v tom, že se v dietě vyškrtly tuky, že se začalo vařit maso. Jo. Skončil si na trestce. Přesně, skončil si na trestce, když to nešlo. Tak, když tak. To šlo, tak se nic nedělalo. Přesně, že jo? Přesně. Jo. A když to měl si nějakou rejži a když bylo potřeba, tak si ji ubral. Nic víc se jako nikde přesně. Nedělalo. Jo. Jako nehledala se v tom taká ta zbytečná věda, no, jak já říkám, prostě. Ale tohle ty lidi nevědí. Oni jsou prostě hrozně zmatený, proto já chci dělat rozhovory se závodníkama, aby řekl, jak to reálně je. Protože je to hrozná škoda, že ty lidi pak, říká se tomu, že pro les nevidí stromy. Že prostě ten základ jim uniká a řešejí prostě úplně nesmyslný detaily. Ale ty jsi mi poslal tvůj rozpis tvojich doplňků výživy. Co teďka máš? Což mi přišlo už jako docela poměrně sofistikovaný. Pochopil jsem, že to máš jako od trenéra. Byly tam zajímavé věci, některé mě fakt potěšily. Třeba berberin, to je teďka vlastně nová věc, kterou my budeme používat v novém produktu, který by měl do měsíce být. To jsem si vyhodnotil jako hodně zajímavý doplněk, který může pomoct jako asi té plnosti. Vypadá to, že jo. Pak tam měl karnitin, který je asi extra hejtovaný doplněk a za mě je to právě jeden z nejlepších doplňků na to, aby se ty cukry dostaly do těch svalů a to. Tak to mi řekni, jak si tyhle doplňky, jako jak jsi na to přišel, byla to novinka v téhle přípravě, nebo už dřív si to používal? Byla to pro mě velká novinka. Já vlastně, když jsem začínal cvičit sám, tak jsem jako hodně dával na doplňky, neříkám, že jsem nedával na jídlo, to jako vůbec ne, furt je to prostě doplněk stravy, ale furt jsem hledal jako každý minimální zlepšení, přesně z toho důvodu, že jsem si říkal, tak dobrý, jako plno lidí sype a teď já. Prostě jako já jim musím nějakým způsobem konkurat, musím je stíhat, tak tam, kde oni poleví v tréninku, já musím přidat, tam, kde oni vídle, já musím přidat, tam, kde oni vynechají nějaký suplement, já musím mít a hledal jsem každý jakýhle zlepšovák. Nicméně pak jsem jako přešel k tomu Martinovi a Martin mi víceméně všechno vyházel, jsme zůstali jako na proteinu a tím to víceméně skončilo možná nějaký BCAčka a glutamin a to bylo jako všechno. Jo, my jsme toho víc jako ale nebrali a dobrý ráno třeba multivitamin nebo něco takového, jo, ok, ale jako žádný takovýhle berberiny a chrompikolinát prostě a takovýhle věci jako tam vůbec nebyly a musím říct, že za to Martina i tady na tom základu a nutno podotknout, že jsem vlastně byl jako v té době naturál, tak to jako fungovalo, prostě já jsem nepotřeboval žádných milion věcí jako navíc nebo tak. Samozřejmě teď, co jsem jako pod mírou nebo to, tak ta příprava je zase jakoby trošičku jiná a on je zase jako zastáncem spoustu tady těch věcí, ať to jsou různý minerály, ať to jsou vitamíny, ať to jsou věci jako na podporu vstřebávání jako některých
Já ti do toho vstoupím, jo, protože já, jak jsem to tam viděl, mně se to právě hrozně líbilo. Já taky jako jsem spíš zastánce, dneska každý řeší, já nevím, pre-workout a takový věc. Jako pre-workout je dobrá věc, umožní ti ten trénink udělat jako dobrý. Já třeba tady těch věcí vůbec zastáncem nejsem, přiznám se. Ne, takhle, já jako by třeba to mám rád, jo, jako mám to takové jako rituál a není to tak nákladná věc, jako, že bych, ale je to takový, nevidím to klíčový. A vidím právě klíčový a tam je pro mě hrozně zajímavá věc. Jako, já to teda vidím, čím jsem starší, ty to máš asi tím, protože ta zátěž, a moc se mi to líbí, jako, že ta zátěž v té přípravě je prostě nefyziologická, při nejmenším. A viděl jsem tam, že ty tam máš prostě hodně věcí, jako je třeba náš health balance, tam jsi měl prostě cordyceps, předpokládám, že kvůli ledvinám, jo. Pak jsi tam měl právě ten berberin, ten jako se jeví jako dobrý spalovač teda, to asi jako jo. Ale že jsi tam měl hodně těch zdravotních věcí a já jsem v tom přesně taky, jako já vidím jako klíčový prostě použití omega 3, vitamínů. Za mě i teda jako než pre-workout, tak zrovna ten karnitin, protože já bych karnitin osobně jako dávkoval jako třeba i třikrát denně v té dietě. Ale ne kvůli nějakému spalování tuku, ale on má tu schopnost, že jako plní vlastně ty svaly těma sacharidama a to pomáhá jako tu inzulínovou citlivost zlepšovat. Hele, ono vždycky, já vždycky jako říkám, že cvičení je o pár nějakých základních bodech a jeden z těch bodů je i to, aby ty si měl jako maximální využitelnost ze stravy. Jo, protože přece jenom jako ty když jdeš cvičit, jak tomu tělu, dejme tomu, dáš jako nějaký impuls k tomu, aby ono se jako měnilo, aby buď to, já nevím, schazovalo, nebo aby si budoval svaly, nebo tadyhle z toho. Ale ten finální výsledek děláš až na základě toho, co ty sníš a toho, jak ty tu potravu sobě jako využiješ, nebo jakou máš využitelnost té potravy. A pokud tady jsou věci, které ti tady tu využitelnost jako pomůžou zlepšit, tak ty vlastně můžeš maximalizovat ten svůj nějaký výsledek, když to tak řeknu. Já bych to hodil trošku jinak. Ty, abys měl ideální výkon, a to není možná jenom z těch závěrů, potřebuješ být prostě zdravý. To je další věc, samozřejmě. Potřebuješ být prostě zdravý. A myslím si, že hrozně lidí si neuvědomuje, že jako není jako takhle. Myslím si, že příprava na závody je fakt nezdravá věc. To si myslím taky. A jedno, jestli se bavíme o člověku, který je nebo není naturální. Teď jsi mi to vzal z pusy. Dokonce i plno doktorů má ten názor, psal o tom i doktor Hnízdil, o tom napsal knížku, že jako, jestli je něco fakt nebezpečný, tak je příprava na čisto. Takže ten naturál, ale i ten chemicky podpořený, musí primárně řešit to, aby zůstal co nejvíc zdravý a aby se zatížení omezil. A mně se teda fakt líbilo v té suplementaci, že tam na to byl důraz. Ale zase se to dostává to do ad absurdum, že ty lidi řeší třeba nějaký speciální probiotika nebo něco takového a zapomínají na to, že je prostě vědecky prověřený, že mega zatížený člověk ve stresu prostě reaguje na vyšší dávky B komplexu a to. Takže by měli řešit první ty vitamíny. Pak přesně možná i nějaký adaptogenní nebo léčivý byliny. Na to byl výborný už Zbyněk Slanař a to. A já jsem rád, že se to teda teďka vrací. No. Že ten, protože u tebe jsem v tom rozpisu viděl, jako, že tam byl vlastně důraz na tohle. Jako. Já jsem tam měl, je to jak říkáš, já tam jako plno tadyhle z těch věcí a dokonce bych řekl, že možná i víc jak polovina těch věcí budou věci tadyhle z toho směru jako zaměřených, co se týče jako nějakého zdraví, než vysloveně věcí jako suplementu, jako jsou nám běžně známí, jako ty si tady třeba zmiňoval ty pre-workouty, nebo protein, nebo prostě nějaký nakopávač, nebo glutamin a tadyhle z ty věci. Spíš tam jsou právě věci tady toho zdravotního typu a další věc je samozřejmě, pokud je člověk jako v objemu a má tam tu stravu nějakým způsobem vyváženou, tak ty třeba spoustu jako i probiotika tak do sebe dostaneš jako během klasické stravy. Samozřejmě dobrý si uvědomit, že člověk jak je v dietě, tak to tělo prostě strádá po spoustě stránkách, je náchylnější ke zraněním, je náchylnější k nemocem, je prostě jako to tělo prostě funguje jinak a ty ho ještě ke všemu jako přepínáš strašně do nějakého jako extrému a vystavuješ to tělo extrému, plus na konci jako odvodňuješ a tadyhle ty věci. Takže je dobrý se tomu tělu jako pověnovat i tady po té stránce, no. Prostě jako dbát na to zdraví a na to, aby tam všechno jako fungovalo tak, jak má prostě
aby to jako všechno bylo v richtiku. No to rozhodně, ono i v tom objemu, jako ono těžko zase. Taky jako zase, všechno, všechno jako načerpáš ze stravy samozřejmě. Když já teda nesnáším to jako nemyslel, ale... Ale to... jako je potřeba si uvědomit, a tak já jsem na tebe zvědavej teďka, co provedeš, protože podle mě uděláš obrovský progres, protože ty teďka podle mě jsi tak namotivovaný. Teď ještě jak dopadneš na Evels, já doufám, že co nejlíp a že potom... Ty jsi to propálil, Pavle, ale to nevadí. Cože, jdeš na Evels? To je tajný. Já jsem si řekl, že to jako nebudu říkat lidem, ale dobře. Tak nic jsme neřekli. Možná jdeš na Evels. Možná jdeš na Evels. No, ale že prostě podle mě budeš teďka třeba rok jako fakt v přípravě a že se budeš věnovat tomu jako na 100% i mimo tu sezónu, což si myslím, že u tebe vždycky nebylo. A že to udělá hrozný progres, já jsem o tom přesvědčený. Ono, jak se to jako vezme, poslouchej, já jsem, ty třeba říkáš, že to jako u mě nikdy nebylo, samozřejmě já jsem měl jako nějaký výpadky, už jsme se tady o tom bavili. Zas na druhou stranu každý ten výpadek nějako dost posunul, protože je to přesně, jak ty jsi říkal, jako spousta lidí se snaží být celý život v objemu a tak. Já vždycky říkám, že progres se dělá tím, že ty to nějakým způsobem střídáš. A mě to jako, ne, že bych to někomu chtěl jako doporučit nebo tak, ale já jsem jako na jednu stranu magor a neumím jako u sebe rozlišovat taky to, že už jsem třeba přetrénovaný a podobně. Myslím si, že plno lidí to jako zná. Prostě jsi nějakým způsobem namotivovaný, přemotivovaný a chceš jít do toho fitka a nedáš si prostě den volno a podobně. A mně se to pak vždycky jako potkalo za nějaký čas a myslím si, že to bylo právě tady z toho, že jsem se to jako všeho přehltal a to. Dal jsem si třeba dvouměsíční jako pauzu, že ne, že bych třeba vůbec jako necvičil, ale začal jsem třeba jednou měsíční nebo tak, samozřejmě bylo tam pár pauz, kdy jsem na to úplně kašlal, ale to spíš byly pauzy z nějakých jako osobních důvodů, že jak jsem říkal, se mi trošku jako měnil život a bylo to pro mě nějaký jako složitější, nebo neměl jsem na to náladu, chuť ani možnost třeba chodit trénovat a tak. Ale každá ta pauza mě jako strašně posunula. Mě to vždycky, jako když jsem se pak k tomu vrátil a to tělo bylo odpočinutý, jak jakoby z těch tréninků, tak třeba i od té stravy, tak mě to vždycky nakoplo. Nicméně ne, vždycky jsem z toho vypadnul úplně jako na 100%, vždycky jsem se snažil třeba aspoň na 50% si držet stravu a tak, ale máš pravdu v tom, že teď jsem jako nějakým způsobem namotivovaný, zas je dobrý si uvědomit to přesně, co ty jsi říkal, že já se jako nemůžu tolik hnát za objemem, takže jako u mě to není tak, jako že bych tady potřeboval nabírat 10 kg svalů a tak, ale spíš jako rozumně přemýšlet, kam co naberu a jak to jako zpracuju. Jo, já už jako mám třeba ještě nějaký jako váhovej prostor na to jako nabrání, ale nemůžu si tady dovolit prostě, já nevím, do příští k závodu nabrat 10 kg hmoty nebo něco takového, jedná se třeba o 2 kg maximálně nebo něco takového, ale rozmístit je tam, kam máj, a nebo naopak to jakoby přeskládat na tom těle, když to tak řeknu. No někde jako, někde něco zlepšit, někde něco nechci říct, že zhoršit, ale podržet jako v tom aktuálu tak, jak to je, nezvětšovat to, neměnit to prostě, a aby ta přesně ta symetrie jako byla kompletní a nějakým způsobem se to jako nerozhodilo. Arnold, ne, jsi suchař, ty potřebuješ dělat ten progres. No přesně. Každopádně, já jsem zvědavej, kam se to posune, to jako budu sledovat, doufám, že si o tom pokecáme. Možná pokecáme i po Evels, třeba už jako s vítězem, nebo tak, nebo já nevím, ale jako, hele, díky, já budu rád, když nám hodíte komenty, jestli se vám to líbí, protože já se prostě snažím dělat jiný obsah, nechci dělat obsah, kde prostě lidi mudrujou, nebo to, ale abyste viděli ty lidi, jak jsou reálně. Tak jestli se vám to líbí, tak dejte odběr, sledujte nás, napište nám komenty a poděkujte Prominu, protože tento všechno platí tohle a že můžu dělat videa, kde nemusím všude vyskládávat pixely a říkat, jak je to skvělý, protože to bych fakt nechtěl dělat. A tak no, takže děkujeme, já ti moc díky, držím palce, děkuju, ať budeš závodit, kde chceš a co je tajný a tak a to. A dík, hele. Děkuju, já děkuju tobě za pozvání.